Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska to bude žonglování s česneky. Tak jdeme na to. Žonglování s česneky pro dnešek všechno, ale není to všechno pro tohle video, protože česnek samozřejmě musíme také ochutnat. Tak jdeme na to. Tak, mám to rozbalené. Výborný. Dneska všechno, dávajte lajky, odběry a někdy zase příště, čau.